No pustím. Bude si přesedat, nebo do toho hrát. Jeď. Libla 3-2, ujíždíme Passat, ulice Malešická, vyjíždíme z parkoviště. Pomalu a jedeme na Hrdlořezy, Už projíždí, taháme nahoru, jo? Českobrodská do kopce. Rychle, propad. Můžete, vidíte nás? Bacha, na pás, střihli to, nestříhaj. Pás hozený, zatím žádný efekt, uvidíme co dál. Pokračujeme, Českobrodská přibržuje, možná bude zákrok. Jo, hele, pásy byly účinný, stavíme. Ruce nahoru! Ven, okamžitě, ven! Ufr? Ufr? Spoutat, máme zákaz. Kryju. Žádný rychlý pohyby, jo, jinak budou počítat DPčka. Rozuměl jste tomu? Že,